Vám přečtu dotaz Andreji. Dobrý den, velice ráda sleduji vaše videa, v některých jsem se našla, ale proč vám píšu? Bude to rok, co jsem se vdala, předtím jsme spolu chodili 3,5 roku, zamilovaní a šťastní. Bohužel přišla krize. Krize taková, že manžel má problém s komunikací, řešením problémů, a tak jsme se dohodli, že se odstěhuje k mamince. Manžel se rozvádět nechce, beru to tedy, že to ještě není ztracené, ale že prý chce čas na to, aby zjistil, zda mě ještě miluje a má cenu žít dál společný život. Prosím o radu, já jsem samozřejmě zoufala, nejraději bych mu psala, volala, přemlouvala ho, ať se vrátí, ale když to udělám, napíše mi, že na něho moc tlačím a ať tomu dám čas. Nevím, jak tuto situaci řešit, děkuju moc za rady. Tak já z otázky usuzuju, že pravděpodobně budete ještě mladý pár, vzhledem k tomu, že se manžel odstěhoval zpátky k mamince, i když někdy dochází k tomu, že i 40-letý muž stále ještě žije s rodiči, což myslím je jedna z nejhorších věcí, která se muži může stát. A já trošku popíšu tu dynamiku, kterou tady vidím. A pravděpodobně došlo k tomu, že ten muž, manžel se dostal do bodu, kdy si potřebuje ujasnit určité otázky v sobě. A jsou to otázky, které se týkají zejména jeho života, jeho směřování. A co bych tady chtěla říct, že pro muže, obzvlášť když ještě nemají s ženami moc zkušeností, takže pokud máte první vztah, tak je to samozřejmě mnohem intenzivnější, protože tam často narážíme na celou řadu nedorozumění, kdy se střetávají ty naše vesmíry, kdy my si zkrátka myslíme, že ten druhý přece musí tak nějak rozumět tomu, jak my to máme, a to si myslí obě strany, a velmi často si nerozumíme. Pro muže se jako ženy vyjadřujeme nesrozumitelným způsobem, chceme po nich často věci, kterým oni vůbec nerozumí, ani neví, co by měli naplnit, abychom byli šťastné a tak dále, a jsou z toho bezradní a bezvýchodní. A zase my ženy často nerozumíme těm mužům, nechápeme jejich chování, protože opravdu do velké míry prožíváme odlišným způsobem. A to, co se v dané situaci může dít, že ten muž udělal něco, co se v mužském světě často děje, a sice takové stáhnutí se zpátky k sobě, stažení se do svého světa, kde si ten muž chce vyjasnit určité otázky o svém životě, o svém dalším směřování. A pro nás ženy tohle bývá velmi náročné, protože my ženy jsme bytostně vztahové a opravdu my jsme uspůsobeny na vztahy. Je to dáno i biologicky, protože ženské tělo je vytvořené, aby v sobě dokázalo nosit život a pak se o to miminko starat velmi intenzivně po dobu mnoha měsíců a let. A tou mužskou přirozeností je spíš takový ten tah do toho odpojit se a prožívat svobodu, prožívat oddělení, být sám za sebe. Zatímco v tom ženském světě je to taková základní touha být spolu a propojovat se. Takže v daném případě je samozřejmě velmi trýznivé, že ten muž odešel a ta žena zůstává sama. Co v takovém případě udělat nejlepšího? Bohužel se mě neptal na radu muž, ale kdyby se mě zeptal, tak bych mu řekla, aby šel bydlet ovšem někam jinam než ke své mamince. Protože v tom domácím prostředí u našich rodičů a u maminky my si to většinou moc o životě neujasníme. Tam se spouští celá řada našich programů, kdy my jsme zkrátka dítětem. A to platí nejenom v 10, 20, 30, ale i 50 letech. Prostě i ti z vás, kteří už máte svůj věk a navštívíte své rodiče, tak víte, že tam pořád funguje celá řada programů, ze kterých nebývá snadné vykročit. A proto ujasnění si své životní cesty bychom měli dělat někde jinde než doma u svých rodičů. A takže to je ta rada pro muže, kteří by byli v podobné situaci, že je fajn se stáhnout, ale stáhnout se do nějakého místa, kde jsem sám za sebe jako muž,
a ne kde jsem syn svojí matky u ní doma, kdy ona mi vaří, ona se o mě stará, ona mi pere a všechny tyhle věci, které maminky jsou ochotné dělat i pro své hochy, když jim je 20, 30 a dokonce i 40 a více let. Tak to byla rada pro muže, i když on se mě neptal. Ale rada pro ženu, která je v takové situaci, já bych doporučila tenhle čas využít opravdu jako zase sama pro sebe. Jo? Určitým způsobem ten odchod manžela ze společné domácnosti je odchodem ze vztahu, i když to vypadá, že je to odchod dočasný, kdy on si potřebuje utřídit věci v sobě. Nicméně je to určité, byť třeba dočasné přerušení toho vztahu. A vlastně to nejrozumější, co můžeme dělat, že tedy i tu svoji energii vrátíme sami k sobě a začneme si říkat, hele, co můžu dělat pro to, aby mě ten život bavil, aby mě bavil žít, aby mi tady bylo krásně, abych se cítila dobře, abych si užívala sama sebe, abych si užívala svůj život. To je vlastně i to, co ve výsledku muže přitáhne zpátky, protože většina mužů na ten tlak, on to vnímá jako tlak partnerky, když ona mu říká pojď, vrať se, buď se mnou, tak často vzniká taková protireakce, ne, jdu pryč, chci ještě víc té svobody. Ovšem, když se jako ženy začnete starat sami o sebe a začnete být takové jako spokojené sami v sobě, tak to na muže působí jako magnet. A ve výsledku, jako žena, ty si můžeš říct, tak třeba se stane, že ten partner si to doma mezi tím rozmyslí a řekne si, hele, nebudeme spolu žít. A stejně, co je ten další krok, který ti zbyde? Začít se starat o to, jak žít svůj život šťastným a naplněným způsobem, nezávisle na něm. A to je v podstatě taková alfa a omega každého vztahu, v jakékoliv fázi toho vztahu a ty určité krize, rozkoly, neporozumění, odloučení nás vlastně vedou znovu a znovu k tomuto bodu, abychom si řekli, OK, tak možná tenhle vztah skončí, nebo opravdu skončil, co můžu dělat pro to, aby můj život byl naplněný, abych se v něm cítil nebo cítila dobře, aby mi to všechno dávalo smysl. Takže se vracíme sami k sobě. A na tohle téma byla ještě jedna otázka, kterou vám z části přečtu. V jednom videu jste říkala, a vím, že to tak je, jen to potřebuji občas trošku připomenout a slyšet, že sami sebe máme plnit radostí a láskou a vším, co milujeme, a tím zářit. Ano, zatím, když jsem sama, pak potkám muže a chvíli se ta záře zesílí, zintenzivní, ale jen na krátkou dobu a pak záře pohasíná. Proč mi nejde udržet si svoji silnou, jasnou energii, i když jsem ve vztahu s mužem? A tam je mnoho podobného i k té předchozí otázce. Je to zkrátka tendence, kterou v sobě máme, a řekla bych, že jako ženy je v sobě, můžeme mít to něco silněji než muži, že se do toho vztahu tak ponoříme, že se v něm začneme ztrácet, že začneme podvědomně, nevědomně naplňovat určité programy, které jsme získali v průběhu života. A to mohly být programy od našich rodičů, kdy nechtěně kopírujeme chování naší maminky. A to mohou být programy, které jsme navnímali ze svého okolí, nějaké naše představy o tom, jak bychom správně měli ve vztahu fungovat. A jak si můžeme pomoct se nezaplétat do těch programů, je, že my jako lidi máme možnost odstupu. My navzdory tomu, že v sobě máme silné tendence, emoce a silné podvědomé reakce, tak ale my stejně spolu s tím máme tu možnost se zastavit a podívat se na sebe sama s odstupem, podívat se na svoje pocity, podívat se na svoje myšlenky, podívat se na svůj vnitřní hlas, který k nám neustále promlouvá, něco nám říká, tohle si udělala blbě, tohle si neměla, měla si místo toho něco a tak dále. Jo, tenhle vnitřní hlas, který k nám mluví v podstatě celou dobu naší
probuzené přítomnosti, když jsme vzhůru a říká nám různé věci a říká nám spoustu věcí, které nás ani vůbec nepodporují, naopak, tak my máme možnost v tom všem se zastavit a všimnout si, co sami sobě vyprávíme celý ten den, co sami sobě říkáme. A díky tomu, že si to můžeme zvědomit, že si uvědomíme, jaká myšlenka mi právě proběhla hlavou, co jsem právě teď říkala sama sobě, tak máme možnost se na to podívat a s tím odstupem i pochopit, že to není pravda, že to je zkrátka jenom určitý hlas v nás, ale ten se skutečností jako takovou nemá nic společného. A to jsou ty kroky osvobození se od bezmyšlenkovitých reakcí, kdy my jsme tažení do nějakého prožívání a jednání, se kterým ve výsledku nejsme v souladu a necítíme se v tom dobře. A zrovna tak my můžeme začít rozplétat ty svoje tendence a programy, které máme v životě, které máme ve vztazích. A je to opravdu skrze určitou schopnost zastavení se a pohledu na sebe sama, na svoje myšlenky, na své vnitřní hlasy, na ten svůj vnitřní monolog, který sami se sebou vedeme. Ne úplně 24 hodin denně, ale ve snu si často aspoň na chvilku odpočineme, i když i tam dokážeme přemýšlet a posuzovat. A zjistíme, že to, co si takhle celé dny říkáme, není pravda. A ani si nemusíme říkat, jestli je to dobře, nebo je to špatně. Zkrátka to je. Jo. A tohle nám dává určitou svobodu. Ale vyžaduje to po nás tu ochotu se zastavit a podívat se s odstupem, podívat se jakoby zhora a dosadit si, začít si vědomě ve svém životě budovat to, co prožívat chceme. Protože my máme možnost ovlivňovat, co prožíváme. To, že máme nějaké silné zajeté vzorce, neznamená, že s námi ty vzorce zůstanou do konce života. My máme možnost měnit naše návyky. My máme možnost přenastavovat náš vlastní mozek. Jo, tomu se říká neuroplasticita, kdy dlouho se věřilo, že ten mozek je neměnný, že je jednou takhle nastavený a takhle nás to ovlivňuje po celý náš život. Ale teď už žijeme v době, kdy vědci dokázali, že ten mozek se dokáže vyvíjet, že se dokáže měnit. A co to znamená? Že se dokáže měnit i naše prožívání, naše programy emoční, tělesné, naše buňky, že to všechno můžeme přeměňovat v rámci našeho života. A tím chci říct, že i ty vzorce, které si neseme do vztahu, nemusí být s námi jednou provždy. Jsou to určité tendence, které si můžeme zvědomit a pak do toho celého zasadíme náš záměr. A nedíváme se jenom na to, jak to je, ale díváme se na to, jak chceme, aby to bylo. A díváme se na to, jakým způsobem chceme prožívat. Což může být velmi odlišné od našeho současného prožívání. Ale tím už vysíláme záměr, tím už začínáme určitým způsobem měnit ten směr té naší cesty. V praxi to může znamenat, že si potřebujete udělat víc prostoru pro sebe, takové momenty zastavení v tom dni, určitou rekapitulaci toho dne. Můžete to udělat třeba večer před usnutím, že si vlastně projdete, co jste za ten den prožili, co se vám líbilo, co se vám povedlo a i co si myslíte, že se vám nepovedlo. A pak si tam ve své představě dosadíte jiný způsob prožitku nebo chování nebo slov, které byste mohli říct. Jo? Zkrátka, i ty situace, které se vám nelíbí, tak jak se staly, si ve své představě vytvoříte jinak, tak jak byste chtěli, aby se děly. A tím, že to tvoříte ve své představě, tak vy formujete svoje prožívání, svoje cítění a vytváříte si jinou základnu do budoucna. Opravdu my jako lidi často podceňujeme tu ohromnou sílu naší mysli, naší představivosti a je velmi moudré začít ji využívat.
začít se dívat na to, jakým způsobem chceme žít, jaké vztahy chceme tvořit, jaké prožitky chceme mít v životě, co chceme do života dávat, co chceme ostatním dávat, co chceme vtiskávat do svého prostředí, do toho nejbližšího i širšího. A protože jsme lidi, tak my máme možnost si to představit a máme možnost to tvořit. Nezávisle na tom, jakou máte výchozí pozici, jak moc zranění a traumat jste prožili ve svém životě, v jakkoliv náročné životní situaci se právě nacházíte, vždycky v každou chvíli máte možnost podívat se na svoje prožívání s určitým odstupem a začít tvořit záměr, jak si přejete, aby vypadal váš život, vaše prožívání, vaše vztahy, vaše tvorba. A to pak vytváří otisk do vašeho života, který se začne odvíjet jiným způsobem. Pokud tohle video vás inspiruje, sdílejte, podělte se o něj i s ostatními a já vám moc držím palce na vaší životní cestě, tak abyste žili život, který vám přináší radost a který vám dává smysl a který je obohacením i pro ty, co jsou kolem vás.